Zdravím všechny holky a kluci, tady je opět Jounimo u třetího videa ze serveru mind.cz. Ahoj. A jak vidíte, jsme v endu, poněvadž, protože nám byla svěřena, nebo respektive umožněno, aby jsme tu pustili Ender trapku, což já přijímám, protože aspoň je zase něco pořádného co dělat. A vrhneme se hned do toho. Já už tady jsem něco začal. Je teda pravda, že já jsem to natáčel, jenomže ten zvuk, fakt ten mikrák je šílený. Takže jsem to zavrhl, protože to se moc nedalo. Ale to nevadí, zase jsem toho neudělal tolik. Vidíte, už jsem si sem přinesl nějaké věci. Tak, už jsem tady trošku ohraničil tu plošinu, jak víte, na plošině věci mizí, ale mimo plošinu, to znamená, tady ty bloky už, ne, ty to už tady zůstane. Tak, a co jsem tu udělal? Prakticky nic, akorát schody dolů na úroveň 5, protože je samozřejmě lepší to udělat co nejníž. Tady jsem si dal tenhle blok, abych viděl konec ostrova, i když tam je takový ostrovek, který mě teda dost irituje, že se tam takhle vygeneroval, ale bohužel. A já ho pak budu muset nějakým způsobem bourat a doufám, že jsem mě teď nenaštval. Já tu nejsem, já tady nejsem, pánové. No, ten nějak musím zbourat, naštěstí to není tak veliký, snad toho moc neumřeme. No. Tak. A tady ten blok jsem si dal, protože, jak určitě víte, tamhle už máme i plošinku a tam musí být minimálně, pokud se nepletu, nějakých 150 bloků od konce ostrova, což je zhruba tady, že? Máme to bude samozřejmě nebudu už jenom tenhle ten. Takže tam budeme podívat, já se podívám, jestli mám bloky. Teď to vůbec, já nemám totiž nic připraveného. Tohle už je moje třetí Ender trapka, dvě mám v singlu. Jak mi to tam provedeme, jo. Úplně první věc, musíme si tam přenést tuhle tu truhu, protože abych coural sem a tam pořád, to mě jako nebaví. To je docela daleko. Takže se mi to sem všechno nevejde, tak si tady necháme, tohle nechci. Dvě truhly tu máme, dobrý, tohle tady necháme. Tak. Doufám, že teď umřeme a přijdeme o všechny věci. Tuhle trapku, jak jste si mohli všimnout, že jsou tady moby, tak stavím normálně v survivalu. To znamená, žádný creative mod nemám nic, tak o to bude větší výzva. Ale i ty v singlu, co mám, tak jsem stavěl klasicky, žádný creative. Pánové, já tady je mi líto, ale moc se tady pletete, já vás vůbec ne... No, já to nemůžu, já jenom procházím, nic, vůbec si nevšímejte. To byl omyl, pardon, to jsem nechtěl, taky je mi líto. Já to vůbec nedělám na schvál, to jenom procházím, víte? Tak. Víte, máme tady už plošinku, 150 bloků od ostrova. Tak, a jak jsem si tady připravil doprovu pochu, a zase jsem viděl, vzal jsem skrumpáč, jo, ale než začneme vůbec. Máme si sem ty věci. Tak, takže kdybych umřel se všema těma věcmi, to mě krapet mrzelo, že ten materiál je můj. A to mi vůbec nevadí, já ho mám hodně. No, všechno odložíme a vedeme si jenom to, co budeme potřebovat. Tak, no, jídlo. Už jsme umřeli, jak tu něco máme. Tak. Jo, já jsem si chtěl vzít ten pickaxe a ty glowstone. Tak, tady je ta dopadová plocha, já přemýšlím, jestli ji ještě nezvětším, protože tu bude dost lidí, což ale sežere strašně moc pěstnů. No ale budíš, no.
Jsem to počítal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 15. To je nějaký divný číslo, ne? No, nicméně, já jsem si zapomněl zase podívat, jak dlouho nahrávám. Teď to bude kratičký, ale já si zapnu stopky a hned jsem tu moment. Tak, jsem zpět, jsem se jenom koukal, kolik se toho natočilo, tady na tabletu už jsem si spustil stopky. Nějakých 5,5-6 minut za sebou, toto letí, to je hrozný. Tak, a kde jsme to skončili? Tady, jak ta plošina dopadová bude velká? Jeden, dva, jo, jsem říkal, že to je 15, to je nějaké divné číslo, moment. Děláme si tady jakože střed. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 5, 6, 7, aha, 8, tak tady ještě, tak, je to dobře, to se mi to nezdá, nebo neumím počítat, ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ježišmarja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, dobře, tak to uděláme. Takhle. Pardon. Tak, no. No, se mi to nezná. Jsem byla sem? Nebo co jsem? Tak ještě jednou, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ne, je to tak, tady to je 1, 2, 3, 4 bloky. To mě možná máte. 1, 2, 3, 4, 5, aha. Jeden, dva, tři, čtyři, jo, jasně, to mě máte, dobrá, tak to bylo ono. Máme si tu nějaké bloky, tady to dostavíme. A tady ta plošina bude větší, protože tady bude i edge table a... A aby tady bylo pak místo pro víc lidí. Tak, teď to asi je dobře, dobrá. No, tak to je hodně velká dopadová plocha, teď myslím, že to není moc veliký, ale asi to bude akorát dobře. Tak, takže teď potřebujeme první věc, no, ty bloky docházejí. Já se určitě ještě budu vracet dom. Tak. Jo, to bude stačit. Teď potřebujeme nějaké žebříky. No, takže dáme takto. Teď mi tak napadá. No, tak. Si dáme třeba sem. Tak. Máme těch žebříků potřebovat hodně, takže uděláme ze všeho. Takže bohužel, že nemáme kreativ, ale to nevadí, tak si musíme udělat lešeníčko nějaký. Tak, no moc toho není, dobře. A teď základ. Já totiž přemýšlím, že... by bylo lepší, aby tady byly hub bloky, protože... No... Asi jo, počkat. To uděláme ještě nějak selktačku samozřejmě. Jo, počkat, moment, to... Momento, momento. Máme tu selkatač, takže já jsem to, no teď teda nevím.
Kolik těch glowstoneů chytnu? To je škoda teda. No jasně stojí na tom, tyjo, to já jsem tak šikovný. To je škoda. Ještě budeme mít málo těch glowstoneů. Sakra, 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 jak to vyřešit? Protože jsme to udělali blbě. Takže já chci, aby tady běželi half bloky a pak až teprve měly být ty glowstone. No, nevadí, no. O, sakra. Au. Ať je server. No, super. Tak jo. Tak to bysme měli. Pane jo, ještě že tady ten zlatý home, tak si rovnou můžeme vzít ty glowstone. Tak. A dáme si, jo, redstone tam vlastně mám. No, tady si máme tyhle repeatry, když už jsme tady pressure platey, ale jak bude málo. Tady nemám nic. Bezva. Železo budeme potřebovat, nevím kolik. Ale mám si takhle dva staky. Uf, teda. Tady mám novou nájemnici. Slepici zorů. Co jsem to chtěl, teď jsem úplně zmatený, jak jsem umřel. Něco na ty repeatry. A co to bylo, no? Co to bylo? Kámen, jo, kámen. Teď nevím, jestli... Tady se mi stále... Jo, tady je kamene. Se mi tady stále vypaluje. To ještě necháme, tady ještě budou nějaký. Dobře, vezmeme si tyhle a vezmeme si takhle do staku. Tak tohle, kolik jich tam ještě je. Jasně, slepice si otvírají, viď? Jo, to je plný ještě, dobře. No. Takže já se tam dopravím při mé šikovnosti a budu hned zpět. Tak, jsem zpátky, jak vidíte, už jsem dorazil do Endcity, kde je vstup do Endu, tady, tak. Dobrá. A já bych mohl možná tady ty schody zvětšit. No víš, tam. To si pak dodělá. Čau kámo, promiň. Ale ne. Vypadni. No. Na sebe meč nemám. Zdeva. Tak, doufám, že ty ostatní naštvaný nejsou. To mám za ty kamarády. To jsem, to byla ale nehoda, že jo. To je úplně jasný. Ou. Tak, teď si nejsem jistý, jestli jsem se mu nepodíval krásně do obličeje. Snad ne, nic neslyším. Tak, jsme tady, no. Tady je základní pravidlo nekopat pod sebe, že? No nic, no, tak to rozbijeme. Škoda glowstone, no ale... Riskovat to znovu nebudu. Ono je taky inteligentní jako... Bejt na kostce a odkopávat se, že jo, základní pravidlo. I když já jsem myslel, že jsem na té druhý, no a ono i když jako držíte shift na kostce, vlastně kterou si podkopete, tak vám to celkem nepomůže. Tak. Samozřejmě těch návodů na YouTube, co se týče endotrapky, je strašně moc, jo. Takže...
A já už teď nevím. Ach jo, ty jsi šikovnej, dobrá, nevadí, takže to jsme říkali. Tady je ten střed teda. A dobře. Tak. Raz, dva, uni, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Kam to dobře? Jo. Tak, tady bude teprve ta dopadová plocha. Ale uniká mu tady, fakt se mi pletete celkem. No, já doufám, že to nemá moc nahlas ten Minecraft. Snad ne. No jasně, určitě. Repeaterem to určitě vykopu. Tak. No, nevadí, napapkáme se. Tak. No, ty halbloky, protože musíte tady mít prostor 2, respektive 2,5 maximálně bloku, tak to uděláme. Uděláme podlahu z half slabů. Ze stoneových. Já to udělám zatím takto. Tak to určitě ne. Tak. A podívám se na čas. Já jsem ho zapomněl zapnout zase, to je skvělý. Se tak daří. Já. Bacha, brácho, tak. No. Tak, a tady to bude vlastně celý. Má ho bokama, že? To je jasné. Ale to se pak dodělá. Jenom tady takhle. Užiším. Ty truhly anebo věci budou možná zapuštěný. Nevím. Ještě přesně, tak, no, tak mi vadí. Tak. A teď, když to bude další, to je málo, takže tady ještě bude zeď. To bude zeď. To je úplně jasné. Ještě nevím, kde bude ten enchant table, možná takhle tady na straně. Tady někde. Tak potom mám singlu. Tak tady jenom uděláme jakoby ohraničení, to teďka dělá, nebudu to když tak můžu dělat za kamerou, to není nic ani tak nádherného, na co byste se asi chtěli koukat. Tak. No. Co se tady neklepej, teda. Berou křeče nějaký. Promiň. To udělal nezad. Já nic. Mě nestrkej hlavně kam. To bych asi byl naštvaný. Tak. Jo, já mám všechny ty bloky u sebe, že jo. Stavím tady, to je bezvadný. Takže, ale nějaký potřebuju. A ten glowstone už u sebe nepotřebuju. Já si musím udělat další ty stone bricky. Tak, a kolik mě bude to stone, no, ještě. Proč to mám takhle, co jsem to nechci. Tak, jsem chtěl přesně toto. Ale mi bude stačit tak. Jo, ten celok si schovám, toto taky nepotřebuju, tyčky taky ne. Tak. A teď jak...
Doufám, všichni víte, aby Endermanu zůstalo jedno srdíčko, tak musí padat nějakých 44 bloků. Takže, ale já teď přemýšlím, kde to udělám. Možná tady, ale to bych chtěl na straně. Já jsem se tady tu truhlu postavil pěkně blbě. Tak moment, já se to ještě přesunu. Tak, dáme ji jinam, dáme ji třeba nevím kam, třeba sem. To je jedno. Tak. Jo, dobrá. Jo, to je, já jsem na vás koukal. Dobrý, tak jsem se zamyslel. Takže od tohoto 44 bloků, teď jsme nějaký úrovni 6. Takže tady tohle už je 1, 2, 3, 4. A já jsem si něco nevzal, že pak se mi bude špatně chodit dolů. A jo. 1, 2, 3, 4, tady mám počítat tady 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, tak, máme to dobře, tam jsme byli na úrovni 6, 44 je 50, no dobře. Tak já teď nevím, jestli se trefím. Ještě, že tam mám ty halbloky, tam je to krásně vidět. To je jeden blok. Jeden blok, druhý blok, třetí blok, takže jeden blok, druhý blok, třetí blok, tak. A od tohohle toho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to je 1, 2, 3. No. Teď máme prstenec. O, doufám, že nemám. Ne, pomoc. No nevadí, stejně musím dolů. On na mě někdo učil. Tak si vezmeme bloky. Mě nespadnu. A rovnou si to požebříkujem. Takže tam budeme líst hodně teď. Samozřejmě ještě chybějí a já vůbec nemám s sebou věci, které bych tady měl mít. No bezva, tak jsem se na to vzpomněl. Nevadí. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Teď bychom měli být přímo nad tím. Takže jeden, dva, tři. A teď to jenom dáme dodělat. Tak. Hop, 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 hop. Tak, teď bychom měli to základní. Stejně na to chybějí věci, takže se budu muset vrátit. A teď to asi už ukončíme a budeme pokračovat v dalším díle. Já pravděpodobně budu natáčet hned po tomhle, protože ono to bude na dlouho ještě. Chudák, spadnu. No jo, my tam ještě nemáme totiž
Driány, tak. No, vidíš, to nevím, proč padají to. To nemáme liány, tak proto se ještě zabíjejí, no. A ještě budeme třeba hodně věcí, takže já v příštím díle budeme pokračovat. Je toho ještě strašně hodně. Tak, respektive mě toho čeká hodně, já vám třeba můžu ukázat, až vlastně doděláme ty prstence, jedno patro a pak vlastně udělat další patro není problém. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video zatím líbilo, já teď budu hned pokračovat a pravděpodobně točit další díl. No. No vidíš to, hele, už máme oko. Dobrá, takže pokud se vám video líbilo, tak budu rád za každý koment či like, po případě odběr. Protože to ne, že bych byl nějaký lajkofil, ale na tom se vlastně nejlíp pozná, jestli se to lidem líbí či nelíbí, že? Takže bych byl rád, abyste se i vy vyjádřili. A no, příště tady s tou trapkou budeme pokračovat a doufám, že se nám to povede do zdárného konce. Takže se zatím mějte a ahoj!